Ano, takhle to končívá, když se o něco snažím. Takže auto exlo. Takže já nemůžu vystoupit. Dobrý. Takže zatýkač si asi seberu někdy jindy, až na to bude nálada. Zatím tadyhle najdem budku někde. Tam nemyslím jen na je a... A ten zatýkač si potom někde seberu, no. Jsou tam celou hru, takže... Vlastně teďka bude mít toho Hodroda, že jo? Po týhle kapitole, takže možná by to šlo. Vlastně já mám stažený ten pack. Takže je dost možný, že vypadni z té budky, kámo. Rozluď. Parta idiotů. Co to? Na ulici. Co? Kde? Proč? Ne! Hej vy dva, ne toho nechte! Bochni mě, bochni mě. Nechci žádný další problémy, je to jasný. Tyhle, to je debil. Co to? Proč jdeš do mě, ty chuju? Pokouší se nám utéct, dostanu ho. Ne, to je fail. Potvrzuju. Nezabíjejte mě, prosím. Jo, poser se. Ty vole, 50. Kurva, to bylo geniální. 50 skurvených cektů, vole. Bude z tebe mrtvola, hajzle. Tak hotovo. Další práce pro hrobaře. To si o vás myslím, svině. Co to? Nesem proběh budkou. To je fail. Eddie, to jsem já, Vito. Hele, máme problém. Převáželi jsme cigára a ti zatracení masňáci odněkud vylezli a zapálili nám ten zasraný nákladák. Cože? To si kurva děláš, brdel? Co pak se nedokážete postarat ani o partu posraných masňáků, co se kurva stalo? Hele, Eddie, poslouchej, nebyla to naše vina, jo? Zapálili nám ten zasraný nákladák dřív, než jsme si stačili někoho všimnout. Všechno prostě zhořelo. Jednoho jsme dostali, ale... Co je mi kurva potom? Přivezte mi moje prachy. Za ten nákladák jsem vyhodil dratáci a chci je zpátky. Naštěstí pro vás dva pitomce je tady u mě Derekův Steve. A právě jsme se bavili, co s těma mizerama uděláme. Postaráme se o ně. Steve na vás počká před hospodou Crazy Horse. Víš, kde to je? Tak jo, Crazy Horse. Vím, kde to je. Steve sebou bude mít pár chlapů. Ukažte jim, že se do nás nemají co srát. Ale žádný střílení, ať to vypadá jen jako bitka mezi gangama. Nechci si zítra ráno v novinách přečíst něco o masakru. Tak jo, Eddie, jasně, neboj se. Postaráme se. To si piš, takže jeď do Crazy Horse. Crazy Horse to bylo auto v týne, v Mafii. Máme se setkat se Stevem. Čekaj, tohle se auto bych si mohl vzít. Dobrá zpráva je, že... Co jdi? Proč? Co to, zabak? Pryč? To si ti, myslíš, že z těch hajzů vymáčkneme dva práci? No já nevím, uvidíme, co má plán Steve. Je ti snad jasný, že to nedělá. Pryč? Podezřelý asi 1,80 m, vysoký, černé vlasy, průměrná postava. Seru na tebe, Joe, není čas, chce ti jdou po nás. Rozumím. Sorry. Pam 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 Mr. Fatman, give me a dream. Pam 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 pararam. Mám uhnout? Jo, mrda. Z telefonu kurevsky nasraný. Fuck off. Stejně jako jsem nasraný já teďka. Kdyby ty kurva. Neměli v kapse ani halíř. Ty vole, jak na to? Musíme nějak tyho zabagovat. Ale jak to, že takhle. Dělá pro Eddieho? Že jo. Ten dělá pro Dereka a Derek jo, si vyšil. Ne, nevyšlo to. Jak to mám sakra vědět. Ale hele, ty taky občas něco děláš pro Dereka, ne? I když Mr. Fabman, všichni musíme dělat, co please, musíme. Please, Mr. Fabman, bring your desired dream. Blem, ty vole. Doufám, že se to nějak zabokuje a že bude animačka. Jo, super. Nazdar, Steven. Hej. Nazdar, chlapi. Marty, co ty tady děláš? Hej, Joe, do tohohle jdu s váma. Steve říkal, že se můžu přidat. Steve, není tohle? Někdy se to kluk musí naučit. Proč jsme tady, Steve? Všichni ti chlapi jeli kocelárně. Tady se většinou Steve je fakt borec, tohle. Ten čte už, tyjo, 10. rokem stejného playboye. A dokončíme to. A proč se snad být, že nám pomůžeš? Ti buzeranti rozflákali auto mému bratránkovi. Okradli ho a vyrazili mu 3 zuby. Ti zasraný hajzlové dělají problémy v celém městě. Nedávno... Drž hubu, kluku. Já tady mluvím. Takže, jak se píše v Bibli, oko za oko, zub za zub. A začneme s touhle dírou. Takže co je v plánu? Nejdřív to tam vymlátíme. A jak to uděláme? Tímhle. Konečně tom sny pořádný, ty vole. Do toho, chlapi. Hej, tak jdem, chlapi.
Tak buď můžeš pomoct, nebo nám jít z cesty. Co máš za problém? Dáme těm zmrdům lekci. Co to kurva bylo? Co to kurva bylo? To fakt nevím, brácho. Ale náboje mám budu šetřit. Oni moc ne, tak moment, rozmlátíme nápis. Zarobujem to. Tak reload. Upsi daisy. Tak to by mělo stačit, ne? Chci šetřit náboje. Dobrý. Nebo je to nastavení tak, abych musel vystřelit všechno, co mám. Dobrý. Ušetřili jsme. Víto Marty, v kufru mám nějaký molotovy. Vytáhněte je a naházejte je dovnitř. S potěšením, Steve. Jo, on to musí otevřít ten syndik, ty vole. Já ho mám moc dlouhý na to, abych mohl vyndat ty vole molotov z auta. Hoj. Uhuu. A jedem domů. Nebo možná ne, no. Kaboom! Tak jedem. Nezajem. Počkej, co tady bylo? Pojedeme do ocelárny. Co tady psali? Otevřít kufr, jasně. Nasedat, chlapi. Takhle to nechám. Na vás dva u hlavní brány. Tak tam. Nasedni, ne. Chuju. Já nemůžu nastoupit. Můžu. Co se dělal? Je to naskriptovaný prostě, dokud neodjedou oni, tak nemůžu jet já, že jo, no. Hej, takovej speedhack, cože? Si děláš srandu? Tak jsme tu. Jo, drifty, to byl stunt, ty vole, to ještě nebyl s tím, vole. A teď to bude pěkný. Jak jste se sem kurva dostali? Au, to byl asi nos. Přijeli jsme autem, hajzle. Další. Pěkně. Jste mrtví buzeranti. Čau, bacha! Díky, kluku. Do prdele, oni mají bouchačky. Do nich! Do nich! Tak momentika to bude jak... Píchni mi trochu! Cekám nablízko, takže beru Tomsníka. To mám plnýho. Tak moment, dáme se ho sejmem. Ten se vůbec nekryje, ani se nesnaží. Ty klávo! Dobrý, co? Dick, čurák, vole. Hni se, vole. Budu tě krejt. Jdi do prdele! Já ostřím do prdele, jestli si nevšim. Dvakrát asi. Vole, ty vůbec neumíš cílet. Buď sticha. Kreju tě, pohni se. Tamhle je hajzl. Tam dělá, že neví, ne? Boom headshot. Tak nic. Moment. Pekelný soustředění. Juhu, nekryju se, pojď. To se ti jenom zdá. No to víš, že tam je tyhle. Dobrý. Asi ne, co? Je zle, furt je zle. Dobrý. Ty vole, proč se nekryješ? Dobrý. On tam je, bacha, Joe. Nebo už je mrtvej. No je mrtvej, to je debil. Počkej, on tady něco mám u sebe. Ty krávo, magnumko, to beru, ty vole, aspoň měšně. Ty vole! Jo, ještě jednu takovou je po něm. No to je pravda, no. Ty vole, to hrozně hází, to chce jsi něco mrtvej. Lepšího. Větší kadencí, což je tuto, no. Moment, reload. To by jinak byl fail.
takhle. A ještě byl jeden, někde. Nebo ne? Jdu na to. Jdu tamhle, bacha. Jak je tam, on vůbec neví, ty vole. Dobrý, tak už ví, no. Počkej, Marty, vypadni, já jdu sem. Zabijte ho, pojď ty zasranej magore. Tamhle, hejzl. Dělám dojem sám na sebe. To jsem si všim, ty vole. Počkej, ne, to ne. Krej mi záda. Jdeme vy to. Tak kdo půjde první, co myslíte? Ne, bacha, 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 Joe! To bouchne, jdu pryč. Já jsem dobrý. Nejseš. Snažím se, ty volele. To auto bouchne za chvíli. Doufám, že už se zpomodlil, blbče. Tamhle vidím ruku, ale nemůžu ho trefit. A tamhle je teďka. To bude konec, no. Až to bouchne touto doxy v tom je, ty vole. Kam stříš, ty debile? Kam střílel? Tak vylez ze svý díry, ty zasraná kryso. A jsem? Co to je? Ten tam ležel, ty vole. Mě ho to označovalo jako... To je někde past, já nevím jaká, já si nepamatuju. A nechce se mi úplně k těm autům, no. Takže to je do nožky, by ho to chtěl trefit. Takhle. Hej, jo. Co si myslíš? Co si frajer myslíš, že se děje, vole? Man, musíme se dostat blíž. Takhle. Tamhle ho vidím. Jsi živý. Hele, blbče, nech mi taky nějaký, jo. Jsem s tím smířnej. A teď bacha. Fajn, vy to jdeme. První. Druhý, kurva. A třetí tam je schovaný někde. Tady, jako tady Steve. Boom headshot. Tak ne, no. Asi po něm. Jojojojojoj, je zle. Moment. Taktika. Ty vole, ono mě ví, ty vole. Dej si tohle, ty šmejde. To bylo ovšem velice na hovno. Tak, dobrý. Čisto. Tady někde byla ta svačinka. Tu chci.